Все уже понял. Куда? Давай без обвести. Потому что кинка. А вон вот. Вот, окей. А вон хотел обеду, стал шарком. Уже сама вид. Tady to není malý. Tady to je. Tady to je. Máme. Ani jsem dala domácí videa na YouTube. Barunko. Baru. Barunko, podívej se na Natálku. Aby pojedla. Babi. Aha. Tak. Jdeme do gejtu. A vy co si koupíš? Nic, nemám peníze. Ještě jednou. Jako třeba co? Hodně volnej na tloušku. No. Víš to? A udělala mi to pecku. Barunko, koukej na mě. Jo. Tak pojďte. Jihala, fialko. No, jako máš ty. Jo. Ten je hezký. To stojí. No, zkouší si svetr. Zamávej. Ahoj. Ne, to bylo trapný, to ne. Vídáš babičce kabelku, jo? Čekáme tady v kabince, protože babička je tady vedle a zkouší se svetr. Potom vám ji ukážu, takže zatím ahoj. Jo, a ještě si omlouvám, že v tomhle vlogu moc nemluvím, takže a ahoj. Koupíš? Sluší ti. Ty ponožky chci. Aplikace. Barunko, mám tě na starosti, aby co jsi skoupila. Aby si to odpudila.